Takže. Pojďme skončili. Marcela nebo? Marcela! Desítka! Desítka, Lišák. Messi. Tak, deváté místo, 105 bodů. Tušíte? Vája! Vajíčko. Jsi snad jasnověrec. Honzík Duny, deváté místo! Gratuluju. Jsi unavený s tom Marcela, s tím tancem. Jo! Tak jo! Šlapal na nohy? Ne. Ne. Já jsem byla 107. Ne. Ticho, 107 bodů, 8. místo. Verča Gusanová. Sedmé místo, 110 bodů. Dominik Ernest. Velký favorit skončil na šestém místě. Honský vítěz Jirka Smolák získal 112 bodů na šesté místo. Se 117 body na pátém místě Dominik! Končila Eliška! Julča Kinčová. Eliška! A máme tu poslední čtyřku. Eliška! Ale to si odpočíneme trošku a musíme poděkovat taky vedoucím, kteří se o nás tady starali. Kase! Takový úžasný program. Wow. A máme taky tady pro ně aspoň pamětní list a malinkou odměnu. Poděkujeme jako první naší zdravotnici, která se o nás účastní. Děkujeme, Stáňo. Ne, kecej. Prosím. Jo, děkuju, děkuju. Potom musíme poděkovat žluté vedoucí Freddy. Budu dneska kávovat. Vedoucí družstva žlutých Rucka. A další pamětní list je pro Zuzíčka. Jo. Zavoláte nám kuchařky? Máme taky napadku pro ně. Asi přidáváme, máte pivo. Tak máme tady pro našeho hlavního vedoucího, takže největší potlesk, bez něho by se tenhle tábor takhle neuskutečnil. Mám nesvětější kuzucka. Já mám Ronaldo. To je můj balon. Já jsem chtěl být sebe jako Ronaldo. Vedoucí zelený byla kdo? Úžasný technik, řidič, kameraman. Roman. Ano, já jsem je slyšel, oni někde jsou. A Kuba
tak se dostaneme ke čtvrtému místu. Wow. Ano, bramborovou medaili. Ty kdo? Kdo ještě nemá? Kubáťa! Kdo nám chybí teda? Kuba! Je tam Míša, Aniška, Líza, ty Dominik! Já! Dominik! Jsi byl 19. ne? Ty kecáš. Já teda nekecám, jsi vidělo, sluníčko, sedí si. Na čtvrtém místě 122 bodů. Eliško! Sklapni. Získalo. Ne, jo? Dominik! Sluníčko! Získal Dominik Ferrer! Gratuluju ti. Další vsuvku, už jen máme krásov. Dalšího vedoucího, kterého jsme neocenili, koho? Kuba! Kuba, že je ta volta. Děkuji, že vás. Na volta, kuš! Na volta! Dobré vedoucí! Dobré vedoucí! To by jsme mohli. Jo, máš to připravit tady. A protože jste se všichni zúčastnili soutěže Morgany, jaká to byla ta věnovostní soutěž? Šest nálek. A pořád jsme to slibovali i Kubovi, tak to je právě. Kuba, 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 Kuba. Tak, Kubo. Jak? Kubovi je 15, takže bude mít těžší otázky. A budu zase lehký. První otázka, bejvářsky nejlehčí. Klášter je za A. Velmi stará kniha. Za B. Muzeum poštovních známek. A za C. Obydlí pro jevtišky a pro měchy. Takže klášter je obydlí pro měchy a jevtišky. Není to kniha? Máš dva body. Kromě země se člověk pocházel i po za A. Měsíci, Venuši, anebo Marzu. Po měsíci. Po měsíci, určitě. Jo. Máš... Správně. Máš správně. Správně, poslední tábora máš správně. Třetí otázka. Na celém světě ve stejnou dobu za A. Není stejný čas, svět je rozdělen do časových pásem. Za B, všude je stejný čas, jinak by nastal zmatek. A za C, je všude stejný čas, ale jen zimně. Za A. Za A, takže není stejný čas. Rozdělím do časových pásem. Určitě. Zase máš dva body. Tak si myslíte. Ježitný člověk je takový, který umí vyšívat krajky. Za B, nesnese kritiku své osoby. A za C, zvládne každou práci. Ješitný člověk. Umí vyšívat, nese se kritiku a zvládne každou práci. Nese se kritiku. Takže ješitný člověk nese se. Ne jako, že je všitný, tak jako, že umí šít, to ne. Nevím, jo. Zase máš dva body. Dva nápovědní otázky, zatím bez nápovědy a zatím všechno dobře. Pátá otázka. Vikingové byli za A. Válečníci, za B potápěči a za C pastevci. Válečníci. Nebyli to pastevci? Vikingský pastviny. Vikingové nebyli. Byla se to válečníci. To se správně. Tak jo, to je to teda na za to, že to má všechny. Šestá otázka. Vlaničtí rytíři za A. Hlídali ve středověku hranici Českého království. Za B. Vyjedou z hory Blaník, aby ochránil český stát, až mu bude nejhůř. A za C. Blaničtí rytíři pořádali rytířské turnaje na Karlštejně. Je to za B. Za B. Takže blaničtí rytíři vyjedou z hory Blaník. Ano, to je nejhůř. On je ve všem si jistý, ale neříkám, že jsi správně. Předposlední otázka. Marabu je... Za A. Africký pán.
Za B severská ryba. A za C jsou to velké ořechy. Máš tři nápovědy. Marabu. Máš tři nápovědy. 50 na 50, na pomoc dětí, anebo vedoucího. Jí to neví. Tak, zvolíš nápovědu vedoucího teda. Zkusím nápovědu vedoucího. A jakou si, koho si vybereš? Freddy. Takže Freddy. Marabu je páv, ryba nebo ořechy. Říkaj, že to je ryba. Tak já bych zkusil to ryba říct. Budeš souhlasit s Freddy, jo? Já jsem se taky trochu myslel, ale to jsem si nechceš zkusit páva nebo ořechy ještě? Já bych to ryba zkusil. Chceš další nápověr na otázku? Když tak to bylo ještě hůř, tak si nechám. Takže říkáš, že marabu je severská ryba. To není správně. A ořechy! Pá! Nejsou to ani ořechy, pá! To taky já věděl. Poslední otázka. Vlasta Burian byl za A. vynálezce penicilínu, za B. slavný český komik a za C. mistr světa v plavání. Slavný český komik. Byl Vlasta Burian. Ano. Tady je mám výklad. Ty, který nebyl to ten plavčín. Chodí do divadla, to chci vidět. Takže to nebyl plavčín, mistr plavání. Máš dva body další. Jo. Prosím vás, než Kubovi se přidá odměna. Každý balíčku máte tohleto. Jo? Je tam logo střediska. To je, prosím vás, na to, na krv. Tam se dá, běžte na kuchylku. Nejeste to, Eliášová. Jo, nejest to. Já si to myslíš, tak je po tobě. Dobře, no, hlavně, že to víš. Tak pokračujeme a máme tu medailisty. No ty krásu. No ty krásu. Na bronzovém místě, na třetím, s počtem 124 bodů, se umístila, už můžu říct, Eliška! Tam máme samé dívky. Eliška! Líza Žambulová. Gratuluju ti, Líza. Poslední dvě, do která to bude? Eliška? Nebo Míša? Míša! Co si myslíte, že to je Eliška? Zvedněte ruce. Že je na druhém místě. Že je na druhém místě. A co si myslíte, že je Líza teda? Všichni ostatní, jo? Teda Míša. Děláte srandu, ne? Tak. Takže obrátím. Líza měla 124 bodů. Na druhém místě měla jenom o bod víc. Míša. Eliška Eliášová. A pozor, 125 bodů, ale o 12 víc, s počtem 137 bodů vyhrála celotáborovou hru tohoto tábora Míša. Dané bacha! Tak, poslouchejte! Uděláme jednu věc, protože jste se ještě dneska expertovali a tadyhle z toho vzduchu a z toho tance, jste si mákli, tak jste hodně spocený. Tak já vemu jako první kluky, budete se sprchovat se mnou, budete během 3 minut všichni nastartovaný před sprchama. Rušníky, sprcháč, šampon, jo? Vy nechcete tak rychlý.